Ahoj, dneska bych vám chtěl ukázat dva způsoby, jak ve Photoshopu vytvořit panoramatickou fotku. Vzal jsem schválně takové trošku moje horší, starší fotky, kde ty jednotlivé snímky na sebe úplně dobře nenavazují, takže o to lépe pak bude vidět, jak je potřeba s těmi fotkami pracovat. Takhle nějak má vypadat výsledná fotka a skládá se ze třech takovýchhle, které budeme chtít spojit pohromady. První, takovou opravdu jednoduchou fintou, ale zároveň trošku opomíjenou, je v menu soubor, volba automaticky a v té volbě automaticky je možnost fotomerge, neboli spojení fotek. Opravdu jednoduchá věc, na kterou se ale často zapomíná, kde vyberete fotografie, které budete chtít spojit dohromady, takže normálně ve složce označit ty jednotlivé fotky toho panoramatu, můžete si vybrat, jakým způsobem se ty fotografie mají spojit, já nechám normálně automaticky a v zásadě stačí kliknout na OK, Photoshop bude chvilku pracovat, postupně si všechny ty tři fotky naimportuje a pokusí se je co nejlépe spojit tak, aby z toho vyšel ten panoramatický snímek. Vidíte, že vytvořil tři vrstvy, masky a takhle to pospojoval. Samozřejmě dá se s tím různě pracovat, zejména by bylo dobré to asi oříznout, aby tam nebyly ty průhledné plochy okolo, které tam doplnil, a výsledek toho automatického spojení by mohl vypadat třeba takhle. Takže poměrně to vyšlo dobře, trošičku tam udělal ty krajní deformace v krajích, ale asi by to nevadilo, pro takovou běžnou panoramatickou fotku je to fajn. Jako druhý postup si ukážeme, jak vlastně něco takového vytvořit ručně sami a to pomocí teda vrstev a tak dále. Čili vezmu tuhletu první fotku, do které vlastně budeme ty ostatní chtít skládat sem doprava a pomocí obraz velikost plátna si ji směrem doprava zvětším zhruba dvojnásobně, možná skoro trojnásobně, aby se mi tam ty ostatní fotky vešly a barvu přidaného plátna můžu nechat bílou, abych takhle tady napravo měl prázdný bílý prostor, kam ty další obrázky budu chtít přidat. Přepnu se do té druhé následující fotky, pomocí Ctrl A označím tu fotku celou, Ctrl C kopírovat a sem do toho výsledného panoramatu Ctrl V vložit. Teď bych potřeboval ty fotografie co nejlépe zarovnat, aby tím přesahem se co nejlépe zakrývaly. Takže určitě je potřeba snížit dočasně krytí té druhé vrstvy a pokusit se posunout ten obrázek, aby nějaké ty výraznější body, třeba ty postavy, aby se takhle spolu dobře zarovnaly. Někdy je potřeba třeba libovolnou transformací s tím mírně pootočit, posunout, takže záleží pak na vás, jak přesně to chcete napojit. A dá se s tím jako vyhrát poměrně dost. Já to teďka vemu spíš takovou mírně zrychlenou formou. Čili druhý krok je takhle tam přidat tu druhou fotku a zároveň bych teda to krytí vrátil zpátky na 100. Je vidět, že ta expozice trošku vyšla jinak, je malinko tmavší, je tam strašně vidět ta linie. Proto téhleté nové vrstvě přidám masku vrstvy a v masce vrstvy vemu nějakou hodně velikou gumu, hodně velikou, hodně rozmázlou, tak, aby když takhle jemně přejedu ten okraj, tak vlastně v té masce té vrstvy ugumovávám vlastně tuhletu plochu, kde se ty fotografie přelínají,
A jak jsem to ugumoval velkou rozmazanou stopou, tak se takhle docela hezky ty fotografie spojily, ale pořád je ta fotka o malinký kousíček tmavší, proto bych kliknul na miniaturu té vrstvy a pomocí obraz přizpůsobení křivky trošičku tou křivkou pohnul nahoru tak, aby se ty barvy opravdu spojily úplně co možná nejlépe, prostě tak, abyste pokud možno nepoznali tu hranici, kde ty fotky na sebe navazují. Že takhle trošku zesvětlit. No a s tou třetí fotografií, kterou tam chceme přidat, je vlastně stejný postup. Ctrl A, vybrat celou fotku, Ctrl C, kopírovat. Do toho celkového panoramatu se přepnout a Ctrl V, následně snížit trošku krytí té vrstvy, abych to mohl co nejlépe zarovnat, takže podívat se klidně zase v detailu, jestli třeba tady ten stín mi dobře pasuje, jak by vycházel ten horizont, kopce a podobně. Není nutné to, zase říkám, v tenhle okamžik dělat nějak úplně dokonale, přesně, jde spíš o procvičení. Ale podobně, jako u toho předchozího obrázku, přidáme masku vrstvy a v té masce vrstvy velikou, hodně rozmázlou gumou změkčit ty okraje, aby se nám takhle ty fotografie co nejlépe prolnuly mezi sebou. Teď jsem asi tady umazal třeba nahoře moc, stejně to potom ořízneme. A podobný princip, opět bych to i trošku přesvětlil, aby ten rozdíl byl naprosto minimální, aby ta barevnost co nejlépe vycházela, takže zhruba třeba tímhle způsobem. Protože ty fotografie budou trošku hnuté, nebude to vycházet úplně dobře, tak budeme potřebovat oříznout ty obrázky. Já to tady možná jenom trošičku posunu, že ten horizont mi nevycházel úplně hezky. Takže takhle bych to nechal. Tak, určitě oříznutí, protože se chceme zbavit podobně jako u té automatické funkce těch bílých ploch okolo. Takže takovouhle nějakou formou to můžeme oříznout a vlastně vytvořili jsme trochu něco podobného jako Photoshop před chvílí automaticky, nové vrstvy, masky těch vrstev a vlastně taková ruční úprava. Zároveň pokud byste chtěli, tak celé té panoramatické fotce můžete ještě navrch přidat třeba vrstvu úprav, například odstíná sytost, kde můžete trošku zvýraznit sytost těch barev, ideálně třeba, že budu chtít vzít jenom modré barvy a ty trošku přidat, takže by se nám mohla lehce zvýraznit ta obloha třeba. Tak po případě lze přidat ještě další vrstvu úprav, například křivky, asi nejvíc používám křivky pro barevné úpravy. A trošku bych ten obrázek stmavil, ať to získá víc ten nádech západu slunce, bylo to focení v podvečer, takže takhle bych to třeba upravil a zhruba v tomto stylu by mohl vypadat ten finální obrázek, panoramatická fotka složená ze třech jednotlivých snímků.